Přeju vám krásné úterní ráno, dneska je svátek, takže zase netradičně jsme se vydali s bratrem fotit tady nedaleko Zlína ve Vízovicích. Nacházíme se teď na Janově hoře u Janova hradu. On to není úplně hrad, je to taková tvrz, ale je velice krásná. Doporučuji na výlet s dětmi, protože je tady krásné hřiště, tady za tím hradem. Dneska je opět pěkná mlha. Sice podzim už se nám trošku posunul do té poslední fáze, kdy už většina těch listů na těch stromech už opadává a už nemají takovou barvu. Ale to nevadí, my jsme se rozhodli, že pojedeme právě sem kvůli tady té hoře, nebo kvůli tady tomu hradu, protože budeme se snažit udělat nějaké zajímavé fotky tejte, dalo by se říct, ještě z hříceniny. Tak nebudeme se zdržovat, pojďme na to. Já tady mám před sebou první kompozici, je to bez hradu, zaujalo mě tady takové postavení těch stromů, takže jsem se rozhodl tady vyfotit stromy v mlze. Mám tady takovou cestu, která vede vpravo, ta ale není úplně tak důležitá jako v postavení těch stromů. Mám to postavené tak, abych je opět separoval. Krásně mi to separuje i ta mlha mezi tím, takže velice, velice jednoduchá fotka. Použil jsem objektiv 50 mm, takže crop faktorem nějakých 75. Jednoduchá kompozice, není potřeba k tomu nic víc říct. Pojďme se na to podívat. Jako další kompozici jsem se rozhodl dát trošku detail tady té tvrze. Potom se zaměřím na fotografii nějak celé té tvrze tady, co tady je. Ale teď jsem se rozhodl dát tady detailní kompozici. Vždycky, když sem přijdu, tak si to vyfotím, protože, nevím, pro mě je to taková zajímavá fotka. Nebudu to nějak zdržovat. Líbí se mi, jak je to celé postavené. Tady mám vlastně na začátku tu stěnu, na pravé straně taky stěnu, tady mi vede vlastně ta taková cesta až k tady tomu oknu. A líbí se mi tady ty tvary, které tady jsou. Nevím, prostě se to nezdá, ale mně se ta fotka líbí, i ta scéna. Pěkně si pohrajeme se světly a stíny v postprocesu a uvidíme, co z toho vznikne. Tak pojďme na fotku. Teď tady chodím dokola, hledám nějakou kompozici, dívám se, zkouším, jak by to mohlo vypadat. Teď jsem tady našel takovou kompozici, že mám tam celou tu tvrz. Do toho tady mám docela zajímavý strom, který má takové zajímavé rozvětvení. A po pravé straně jsou další stromy, které zas tak úplně zajímavé nejsou, ale mají na sobě ještě listy, které do té scény tak nějak zapadají. Jak vidíte, tak ta tvrz je docela v hodně velké mlze. Jsme asi 30 nebo 40 metrů od té tvrze a je celá zahalená.
Obešel jsem ten hrad z pravé strany. Tady, jak můžete vidět, tak tady mám tady ten hrad. Tady mám strom s listím, což mě krásně do té kompozice zapadá. Tady vpravo není vidět, ve spodu tady vede tak cesta, což mě krásně vede z pravého dolního rohu až tady vlastně na tu zadní část celé té fotografie. Tady je důležité, aby jsme si dávali pozor, nejenom u této fotografie, ale u každé fotografie, aby jsme sledovali tady ty rohy, jestli náhodou tam nemáme něco, co tam nemá být. Často se stává, že si toho nevšimneme, protože většinou se soustředíme to, co je ve středu té fotografie a dáváme pozor, co je na těch okrajích. Takže já jsem měl docela problém s tím, že tady na vrchu nade mnou jsou větve stromu, který je za mnou, a padaly mi do té scény, přímo do toho kraje, do tohoto stromu. Takže to jsem nechtěl a musel jsem jít trošku blíž, abych vlastně odstranil ty větve nade mnou. Je důležité pro tu kompozici si i udělat co nejjednodušeji, tak abychom potom v počítači neměli s tím nějaké trable nebo problémy. Chtěl bych tady vyfotit nějak atmosféru, tak jak to tady vypadá, že jsou tady krásné posezení. Proto jsem si tady nastavil fotoaparát tady u toho stromu, který má tady ze spodu krásné kořeny, které dají takovou zajímavou strukturu. A kolem toho stromu jsou tady lavečky, které já využívám k tomu, abych vlastně hlavně tady tu postranní lavečku k tomu, aby to krásně směřovalo vlastně k tomu hradu. Je tady před náma ještě ohniště s dalšíma lavečkama, takže to ještě do té kompozice taky zahrnuji. A pak tam mám vlastně ten hrad, tu tvrz, která vlastně tam do toho, v té fotce dělá ten hlavní předmět, ten hlavní subjekt. Tak, dostali jsme se do konce tady toho dnešního videa. My ještě s bratrem, jak jsme šli k autu, tak jsme udělali nějak pár fotek, které se nám zdály být zajímavé, protože tady, jak jsme na kopci, tak krásně vidíme dolů ze svahu a tady je hustá mlha, tak jsou tam postavené různé stromy a ty jsme vyfotili. Uvidíme, jak to bude vypadat, protože ta mlha byla fakt hodně hustá, takže jsme z toho nadšení, máme z toho velkou radost, ale samozřejmě uvidíme potom v počítači, jak to bude vypadat. Já se s vámi budu dneska loučit. Pokud se vám moje video líbí, tak mi nezapomeňte dát palec nahoru. Pokud jste ještě neudělali, tak zmáčkněte odběr a já se na vás budu zase příště těšit. Čau.